Dobrý den, já jsem Matěj Kotrba, jsem IT headhunter a vítám vás u podcastu Fakapy v IT. Podcast je určen komukoliv, jehož práce souvisí s IT, jakýmukoliv IT expertovi nebo IT manažerovi. Moji hosté odpovídají v podcastu na jednu jednoduchou otázku. Jaký největší fuckup jste za svoji kariéru v IT zažili nebo udělali? A odpověď potom sleduje jednoduchou linku, to znamená, co to bylo za fuckup, proč k němu došlo, jak byl vyřešen a jaký z toho plyne po pro vás, pro posluchače. No a v dnešním díle s námi sdílí svoje IT fuckupy Martin Macháček, JavaScript developer. Příjemný poslech a jdeme na to. Martine, ty jsi především frontend JavaScript vývojář, ale vím, že jsi byl i v roli tým lídra na některých projektech. Mě by určitě dneska zajímaly fuckupy z obou dvou oblastí, a uh, teď pojďme k té první. Vývojář. Uh, na jaký fuck si vzpomínáš, který stojí za sdílení v roli vývojáře? Jo, uh, ahoj všem. Tak první fuck up, na který si vzpomenu, tak je rozhodně z úvodu mé kariéry, kdy vlastně jsem působil jako vývojář v menším státovém týmu. A tam vlastně jsme, se nám povedlo doručit relativně rychle do produkce, aplikace běžela, ale při vývoji dalších feature, uh, tak jsme vlastně potřebovali samozřejmě pracovat i s databází a s nějakýma dalšíma migracemi radní. A co to bylo, co to bylo dejme tomu, jako typově nebo produktově za aplikaci a třeba v čem byla napsaná? Jo, to vlastně byl takový větší portál vlastně na uh, zprávu jako akcí, nějakých eventů, takových věcí. A byla vlastně určená pro kohokoliv, kdo vlastně, pro účastníky, tak vlastně elektory a nějaký administrátory samozřejmě taky. Hmm. A v čem jste ji vyvíjeli? Uh, vyvíjeli jsme vlastně v Angularu tehdy a v Javě na backendu. OK. Vyvinuli jste ji, dali jste ji na produkci? Přesně tak. A pak vlastně při vývoji nových feature, tak jsme vlastně potřebovali pracovat i s databází. A tím, že vlastně jsme měli samozřejmě i produkční databázi, i vývojářskou databázi, tak výváři měli přístup, přístup ke všemu. A samozřejmě se stává, že vývoj feature samozřejmě nepůjde tak jako úplně na první dobrou, takže se potřebuje občas báze databáze promazat. No jo, ale když máte jako přístup k obou databázím, tak se velice rychle stane, že se pře překliknete a smažete si produční databázi. Což se stalo, a poznáte to velice rychle, že aplikace najednou přestane fungovat, najednou se přestanou převážet uživatelé, najednou začíná jako chodit maily, najednou všichni začnou panikařit, co se vlastně vůbec děje. A to není úplně hezký. Takže vlastně... Uh, jesno, jak, dlouho, no, to trvalo, je, nebo jako respektive jak to bylo spadlý, nebo jaký časový horizont, jako týden, týden, to bylo prostě bez řešení, nebo... Uh, on vlastně to spadlo, během minuty si to vývář všimnul, během pěti minut začaly chodit první maily, takže vlastně on no, to bylo docela rychle uh, rychlá zpětná vazba. Tak jsme začali řešit i hned. Samozřejmě vyskočilo nahoru jakýkoliv jako drama, všichni se začali panikařit, ale tak jsme teda začali se pít po nějakých polbecích, hm, po nějaké jako vzatbáze, ale ty nebyly, protože samozřejmě to startup, tak všichni řešili, aby bylo dodání do produkce a nikdo neřešil záleží databáze. To jsme jediné, co jsme našli, tak bylo týden stará záleží databáze, která se tam jako nasadila, ale hodinu to bylo dole, a už jsme jako na, na, kontě pár mailů, pár jako dotazů, jsme na nějaký jako uživatelé, co vlastně všechno se děje a takhle. Hmm. Čili to řešení bylo nahozený té staré databáze. Přesně tak, přesně tak. Ale týden starý, takže jsme přišli na nějaké data. Což bylo pro nás docela poučení, že jsme museli jednak kontaktovat všechny uživatele toho systému, vlastně jim, že hele, pož nám to spadlo, tady jsme nějaký data, a jenom tady týden, takže pro vás to znamená tady tyhle jednu hodinu třeba jako tam nahrát ty data znova. No, to bylo příjemný. A... Čili řešení, které asi je na jako pro kohokoliv, kdo tady tu situaci řeší, ať už ve startupu nebo kdekoliv jinde, tak je asi teda logicky nedávat prostě přístup všem vývojářům, nebo <coughs> respektive všem lidem k, k, těm, k těm databázím. Jo, rozhodně velké poučení tady zní, vývojáři přístupnit můžou, ale ideálně rozdělit ty, rozděli ty přístupy údaje třeba jako na jedno uživatele čistě pro čtení, to dát těm těm vývojářům, ať se na to můžou podívat, případně řešit nějaké problémy. A jak jsme ještě vyřešili my, bylo, že jsme měli právě separátního klienta na databázový migrace, který měl jediný uh, um, přístup do databáze na zápis a jako nějaké manipulace. A všechno ostatní měli prostě čistě na čtení. Takže potom se nestalo, že by to někdo jako fakt dropnul do databázy. To se stalo už jako to nemohlo. OK. Pojďme k Dreamu Fakapu. Ty jsi byl ještě relativně nedávno vlastně v roli lída na, na projektech napadat nějaký fuck up, co si jako z téhle kompetence udělal, dejme tomu, nebo neudělal, třeba buď, buď teda sám udělal, anebo byl součástí. Jo. Uh, já třeba z tady toho líderského pohledu tam vidím jeden fuck up, a to je ten hlavně teda můj, že jako nepohlídání si kompetenci, vlastně, co kdo má jako dělat. Zase se nám stalo, že jsme měli zákazníka, který s námi byl docela spokojený, takže chtěl po nás samozřejmě víc práce, chtěl po nás víc tásku udělat, chtěl po nás víc věcí jako ještě převzít, ten se potřebuje rozšiřovat tým že Každopádně nebyli úplně další lídři, tak jsem si vzal všechny lidi pod sebe já. Kolik lidí, nebo kolik lidí si měl, nebo kolik lidí si potřeboval pak ještě vzít nabrat, Nebo... Jo, vlastně potom vyšlo to, že v týmu bylo 11 lidí, vlastně 10 vývojářů plus 2 testeři, a všichni vlastně byli pode mnou přímo. Což mu se zdá jako, okay, jako, menší týmeček, ale pokud máte vlastně jedno z důstojníka, co jsem vlastně byl já, a pod jsou vlastně 11 lidí vyvíjí neustále, je to trošku těžší uřídit. A ten fakt hlavně za mě byl ten, že se nám potom přestávalo dařit dodávat nějaké větší featurey, protože vlastně nebyl, nebyl, čas ani můj, ani vlastně těch dalších lidí jako skoordinovat ty tásky tak, aby to vlastně všechno vyšlo. To se znamená, že jednotliví lidi potřebovali samozřejmě moji znalost, aby, jako, aby dokázali ten task pochopit správně a ještě jako nějak implementovat rozumně. A zároveň vlastně já jsem vlastně potřeboval mít nějaký přehled i nad tím biznesem zadáním, jestli si třeba u klient nevymýšlí něco, co jako implement ani nejde tak jsem vlastně lítal, to řeknu, jak, to jak na holi. A vlastně jsem dokázal kontrolovat všechny. To znamená, ten tvůj fuckup, hlavně teda to bylo takový to, jak se říká, úzký rozhodovací hrdlo, to je asi jako jedna věc, že jo? A druhá, ta samotná komunikace a synchronizace mezi tím týmem. Přesně tak, vyslyšení naprosto krásně. Jak jsi to vyřešil? Řešení to je docela jednoduché, že vlastně člověk dokáže koordinovat maximálně 4 až 5 lidí jako efektivně, tak udělat si menší týmy. což se potom hodně oplatilo a ten tým začal, začal jet fakt potom krásně, když se rozdělili kompetence vlastně uděláme mini, jako v týmu uděláme mini tým na frontendovou část, mini tým na backendovou část, mini tým na integrace. A vlastně každý ten mini tým má třeba jako tři až čtyři lidi a každý, v tom toho mini týmu je vlastně jeden styčný důstojník, který vlastně reportuje, dohlíží na to nějakou review a další takové věci. Což může, dejme tomu, v tom případě, nebo v případě nějakého druhého týmu, být klidně i nějaký nejlepší, dejme tomu, vývojář, člověk, co se postaví, postaví dopředu před ten tým. Nemusí to být Přesně nebo, tak. Jako, Nabraný, dejme tomu, lídr, ale člověk ti pomůže. Jo, rozhodně to nemusí být lídr a to vlastně je ta výhoda toho, že on se jako stará o to, aby to běželo, aby se vlastně všichni, všichni těch pár lidí v tom mini týmu spolu komunikovalo a bavilo se o tom a nějaký větší rozhodnutí samozřejmě bude potom za mnou. Ale já se aspoň nemusím starat o tu jednotlivou operativu těch jednotlivých lidí, co vlastně kdo dělá na týdenní bázi. No vlastně potom fakt ten širší obrázek a dokáže ten tým řídit líp. Dalo by se asi říct, že poučení je i nebejt, že to řeknu jako egoista, myslet si, že všechno jako zvládnu sám a nejlíp a nejrychleji ale hledat tady. Rozhodně, taky pomoci. velké velký poučení pro mě bylo, uh, není potřeba, abych to všechno bylo zvládnutý co nejlíp, podle mých představ, ale důležitě by to bylo vlastně zvládnutý. Takže vlastně člověk si často, často říká, že jenom tak, když to dám někomu jinému, tak on to mi za dvě, tři hodiny, já to mi za deset minut, tak to prostě si nechám já. Ale on je dobrý fakt ty lidi jako do toho pustit a nechat je se trochu naučit a sami se, aby, aby se vlastně posunuli někam. OK, díky za sdílení tohoto druhého příběhu. Napadá ti ještě ve zbytku času nějaký třetí nebo nějaká já ne, pikoška nebo něco jako fakt takového takovýho, takovýho jako extrémního nebo? Jo, něco extrémního. Tak to bude zase z vývojářského hlediska a to se nám povedlo, co mne schodí produkci. Taková klasika největší fuck up schozování produkce. Mm -hmm. A to vlastně bylo v dalším startupu, jiný projekt. A tam vlastně jsme potřebovali vydeployovat nějakou feature na platby zákazníků, což jako se povedlo dobře, ale v rámci dalších nějakých úprav uh, se nám povedlo tu funkcionalitu jak si trošku pokazit, takže nefungovalo úplně ideálně. Co vlastně pro nás znamenalo, že nám přišel nějaký mail z, od zákazníků, už jsme si to nevšimli sami, že hele, nefungují platby, co s tím budete dělat. Tak my jako samozřejmě panika, že samozřejmě platby potřebujeme, ten startup vůbec žil. Tak jsme se to vrhli, během 5-10 minut byl vytvořený fix a bez jakýkoliv jako testování další věci měl se na produkci. Že zrovna to byla jako ta část dne a část jako roku, kdy vlastně ty platby byly nejvyšší a nechtěli jsme o nic přijít. Tak jsme to vzali, šoupili jsme na produkci a samozřejmě, jak jako asi všichni čekají, tak to prostě spadlo. A na, vlastně celá aplikace, nejenom jenom ten na feature. Což už samozřejmě přišlo obrovskou paniku, se další fix, rychle to opravit a rychle zase na, zpátky na produkci. Naštěstí ten, ten druhý fix už jako prošel, vlastně už se to všechno opravilo, ale těch vlastně 15-30 minut, co vlastně to bylo celý dole, tak jsme se vlastně dostali jako desítky jako mailů a desítky telefonátů, vlastně šli na CEO, co vlastně se děje a co vlastně nic jako nefunguje. I od investora jsme vlastně dostali jeden call, že, že hele, vám to nefunguje. Zrovna vlastně se na to podívá, a zrovna to nešlo. To bylo extra, extra happy. Jaký je v tomto případě řešení toho schazování produkce. Nemusí to být jako čistě tenhle ten konkrétní případ, ale říkal si, že to je takový klasický standardní problém, který i já poslouchám u klientů jako celkem často. Co jsou ty typické, nevím, opatření preventivní jako, nebo řešení tohle toho schazování produkce? Dá se to vůbec jako nějak říct? Určitě, určitě. Těch roku je několik. První, co je tak zkontrolovat si vlastní práci. To asi tohle něco, co měl každý juhář dělat a ne úplně vždycky, jako má každý tu, tu pílit vlastně, fakt si to po zkontrolovat pořádně. Druhý, co tak nezanedbává testery. Že testeři jsou v IT nedílnou součástí jako celého vývojového procesu a bez nich to prostě fungovat nebude. Tester vlastně zajišťuje jako nějaký pohled toho klienta. Vlastně tester je advokát zákazníka. Vlastně jako fakt se kouknu na tu aplikaci z toho lidského hlediska, ne z toho IT a dokáže to pořádně otestovat. Což si dokážu představit, že je takový dílčí fakt v mnoha firmách, takový ten jo. souboj mezi vývářem a testerem, kdy jako, ačkoliv se říká, že jsou všichni agilní a jsou agilní týmy, tak vnímám u spousty klientů takovou tu vzájemnou nevraživost pořád mezi vývojářem a testerem. Jeden hází mm -hmm. vinu na druhýho a pak se děje to, že to také dopadá. Jo, je něco vytváří, druhý to jenom ničí, ale jo, jo, tak Promiň, takže ty jsi říkal, kontrolovat práci, nezanedbávat testy, něco Přesně dalšího? Tak. A rozhodně udělat si code reviews mezi, mezi členama týmu. Vlastně pokud máte nějakou opravu chybu nebo nějaký další feature, hodit to na code review a nechat, aby se na to někdo jiný podíval. Že ono často se tam jako ne, těžko se dá kontrolovat business, logika a dá se kontrolovat přímo ten kód, jak je to napsaný, jestli třeba jako není jako nějaká chybička přímo už jako ty logice, třeba tý funkce, která tam přijde nějaký pád. Je třeba jako u nás v našem případě všechny, ty tyhle tři části by to chytili. Martine, moc díky za sdílení těch třech příběhů. Věřím, že z toho posluchači vezmou svý. Díky, že jsi přišel a ať ti daří. Díky. Pokud by z vás posluchačů někdo měl doplňující dotazy na tyhle fakapy, na Martina, na nějaký větší detail, tak se mu určitě můžete ozvat přímo na jeho LinkedIn Martin Macháček. No a to je z dnešní epizody vše, já vám děkuji za poslech a naslyšenou příště.